Jan Tobulík, spoluzakladatel a ředitel společnosti Sensio.cz, byl naším dalším hostem. Jeho firma vyvinula unikátní elektrické čelo, vytištěné na 3D tiskárně, se kterým mimochodem nedávno získala skvělé třetí místo na celosvětovém finále soutěže Creative Business Cup v Kodani. Zajímavý je už příběh vzniku firmy a vývoje nástroje. O němž Jan Tobulík říká, že je produktem covidové pandemie a bez ní by možná vůbec nevznikl. V rozhovoru si také povídáme o tom, jak složitá byla cesta od prvního nápadu až k prvnímu vytištěnému nástroji, jestli se podaří vybavit produktem značky My Cello všech milion čelistů po celém světě, také jakým způsobem se firma snaží uspět na zahraničních trzích, nebo jaké další nástroje plánuje pomocí technologie 3D tisku vyrobit. Jan Tobulík, spoluzakladatel a ředitel společnosti Sensio.cz. Dobrý den, vítám vás tady. Dobrý den. Vy jste vytvořili violončelo, které na první pohled vypadá hodně jinak než klasické dřevěné čelo. Můžete nám říct, v čem všem je ten váš nástroj unikátní? Tak ono je to taková reakce na covidovou dobu a vlastně je to i zároveň reakce na nějakou naši touhu někam posunout i některé ty věci, které se dějí okolo nás. A tím, že kolega je čelista a sám má kapelu, hraje na čelo už asi 35 let, je to opravdu velký profík, hraje úplně úžasně, tak právě v té době covidové, v tom roce 2020, tak řešil opravdu věc, kdy nás zavřeli doma, že všichni byli zavření a potřeboval cvičit. Ono violončelo je docela hlasitý nástroj a kolegyně Blanka tak mi kdysi říkala, že cvičila ve čtvrtém patře a dole její přítel už věděl, že doma cvičí a že je doma. Takže jenom aby pro představu, že opravdu se to nese těma konstrukcema. No a tím, že vlastně kolega potřeboval cvičit, že má kapelu a zároveň i vlastně kvůli tomu, že je učitel na základní umělecké škole a tak dál, tak řešil problém svůj vnitřní, no a proto vzniklo tady tenhle nástroj a ta cesta k tomu byla samozřejmě trošku delší, ale v podstatě ten základ je, že tam byla nějaká vnitřní potřeba. My se k tomu určitě dostaneme podrobněji. Zkuste teď prosím vysvětlit, co ten nástroj umí, v čem se opravdu odlišuje od toho klasického dřevěného čela. Je to tiché čelo, to znamená, že umí být hrát potichu, a zároveň umí hrát i nahlas, když se zapojí do elektřiny, respektive do té elektroniky, a zároveň umí být skladné, umí být lehké, umí být takové, jaké potřebujete, to znamená, umíme díky té technologii 3D tisku vám ho udělat takzvaně na míru. To je asi ten největší benefit nebo ta největší přidaná hodnota. Co to znamená na míru? Já mám pocit, že ta klasická čela jsou vlastně stejná, nebo v čem to je to na míru? Jde o to, že každý ten houslař, který to dělá vlastně ručně, tak to dlátko mu zabere tady víc, tady míň. Jinými slovy, tam je několik parametrů, které ať už o tloušťce krku, o menzuře, o nějakých dalších úhlech vlastně v té první palcové poloze, tak to všechno jsou takové věci, kdy pokud ten čelista dostane nějaký jiný nástroj, tak samozřejmě profík na to zahraje, nemá s tím problém, nicméně je to jako takový nekomfortní, takže vlastně musí si zvykat na něco jiného, než na co je zvyklý. Takže tím, že my těch zhruba 6 parametrů jsme schopni z toho jeho nástroje přenést do toho našeho modelu a na základě toho pak tiskárny vytisknou v podstatě kopii identickou. A teď teda pojďme k tomu, čím to asi spoustu lidí překvapí, že to je vytištěné na 3D tiskárně. Mm-hmm. Jak jste se dostali k tomu, že právě takhle tohletou technologií jste to začali vyrábět? No, jak už jsem říkal před chvilkou, tak je taková ta trnitější cesta v tom, že v tom roce 2020, tak tady byla pandemie a my jsme se snažili pomáhat, seč to šlo. A jedna z věcí, že jsme se rozhodli, že si pořídíme 3D tiskárnu, abychom mohli tisknout štíty pro zdravotníky. Nějaká myšlenka tam byla. Nicméně ta tiskárna nám dorazila až za nějakých 8 týdnů, což ta první vlna opadla. Najednou už to nebylo až tak potřeba. A s tím, že jsme samozřejmě přemýšleli s nějakým přesahem, přece jenom ta tiskárna nestála pár korun, takže budeme chtít určitě na tom dělat i nějaké profesionálnější věci. No a tam se právě propojily ty myšlenkové pochody u kolegy, který hledal nějaký nástroj pro sebe, na trhu žádný takový nenašel, zároveň si snažil nějakým způsobem najít využití té 3D tiskárny
A v podstatě takové to slovo dalo slovo a přišel nápad a pak ta realizace. Předpokládám ale, že asi to nebylo tak, že jste dostali nápad zkusit vytisknout čelo na 3D tiskárně a druhý den to bylo? To určitě ne. Ono takhle, ta inspirace byla samozřejmě i na internetu, protože nejsme úplně první, kteří kdy vytiskli hudební nástroj. To samozřejmě tady tohle s tím se nechvástáme. My říkáme, že jsme první elektrické violončelo na světě, které je vytištěno na 3D tiskárně. A zatím si stojíme, protože ty dosavadní pokusy nebo ty dosavadní věci, které vznikly, tak nejsou elektrické, jsou to jenom jakože bez té elektroniky. A tam to už několik let jako je věc, která byla relativně běžná, respektive už jako se tiskly třeba i housle, tiskly se nějaké jiné nástroje. A tak jsme vyzkoušeli si vlastně kompletně namodelovat svůj vlastní design, vzhled a nějaké parametry. A ta cesta k tomu trvala opravdu třeba několik ze začátku týdnů, možná 2 měsíce, než jsme měli nějaký jako první funkční prototyp. A můžete trošičku se pokusit tam přiblížit, jakým způsobem vlastně ten vývoj probíhá, protože vy jste to teďka naznačoval, ale já jsem někde četl, že jste říkal, že jste poměrně dlouho zdokonovali jak tvar toho čela, tak jste, nebo že možná nejtěžší pro vás bylo vyvinout ten nejvhodnější materiál. Tak jak se tyhle ty věci dělají? Jak to probíhá? Ono je to opravdu taková alchymie, jo? Protože nikdo to před náma nedělal na takové úrovni, abychom si takzvaně vlezli na Google, zadali si vytisknout 3D čelo a tady máš postup a tady to všechno máš jako na zlatým podnose. A jak říkám, nějaké pokusy už na internetu byly, tak ty jsme nějakým způsobem si vyzkoušeli, že tudy cesta nevede a zjistili jsme, že musíme jít opravdu tak, aby to byl použitelný nástroj, tak musí splňovat řadu těch profesionálních kritérií, aby to byl produkt, který budou lidi ochotní kupovat. A navíc kolega tím, že je opravdu profesionální čelista, tak od toho nástroje měl na to velké nároky a pořád má. A díky tomu ten nástroj se neustále zdokonaluje ještě i doteď. Takže i po 2 letech stále na něm pořád něco vylepšujeme. A abych se vrátil zpátky k té otázce, tak nalezení toho správného tvaru, té správné pevnosti, toho správného designu, toho správného materiálu, aby se dobře tisknul, aby nějakým způsobem i dobře zněl, to je asi to nejzásadnější, tak to tam znamenalo opravdu několik měsíců tvrdé práce. My jsme se spojili i s Univerzitou Tomáše Bati ve Zlíně a v rámci té spolupráce tak probíhá výzkum akustiky plastu. Je to unikátní výzkum, to bych chtěl podotknout. Je to z jednoho prostého důvodu, protože třeba automobilky, tak oni se naopak snaží utlumovat ty zvuky, aby v tom autě to vůbec nebylo slyšet. My naopak chceme, aby to co nejvíc rezonovalo, takže to jde do proti pólu tady tohoto. A právě jeden náš spolupracovník tak opravdu na tom vystavil nebo staví i disertační práci, takže je to věc, která zatím ještě nemá vlastně obdoby a taky prošlapáváme tu cestu. Takže my jsme takoví objevitelé, kteří se snaží a trošičku i bořit nějaká tabu, protože tenhle klasický nástroj je dřevěný. To je mantra, přes kterou 400 let nejel vlak. Ano, vznikaly elektrické nástroje už od 90. let, ale my jsme se snažili to posunout ještě dál, že jsme se snažili udělat kombinaci toho dřevěného a toho elektrického, tak abychom zachovali parametry toho dřevěného s těmi parametry toho elektrického. Takže naším cílem není nahradit ani jedno, ani druhé, ale vhodně doplnit tam, kde ty oba dva póly vlastně selhávají. Našeho pohledu. Vy máte s svým produktem, nebo už jste zaznamenali poměrně zajímavé úspěchy. Mimo jiné jsem viděl, že jste vyhráli národní finále soutěže Creative Business Cup, který pořádá agentura Czech Invest. A dokonce jste, tím pádem jste se kvalifikovali na celosvětové finále a tam jste získali 3. místo, což přijde neuvěřitelné. Jak je to bylo? Jedna velká jízda, když to takhle můžu nazvat. Je to opravdu, nás to velmi překvapilo, hlavně v tom březnu, bylo to v Ostravě a vím, že my jsme tam jeli s naprosto nulovým očekáváním. My jsme vlastně vůbec nevěděli skoro o co jde, jenom jsme se tam jeli zúčastnit nějaké soutěže a pak jako jsme přišli a to teďka vyzní hloupě, mnohé hloupě, ale tak jako možná nabubřele, ale přišli jsme, viděli jsme a zvítězili jsme. A to mě jako velmi potěšilo právě v tom, že
Já teďka přiznám jednu věc. My jsme na to trénovali asi tak možná 5 minut před začátkem. Na to vystoupení tam? Ano, přesně tak. V čem to vystoupení spočívalo vlastně? Co jste tam předváděli? My jsme měli 3 minuty na to, abychom odprezentovali ten náš výrobek, nebo respektive ten produkt, nebo vlastně to, co děláme. A měli jsme samozřejmě nachystanou prezentaci na ty 3 minuty, ale tak, abychom si to s kolegou vyzkoušeli vlastně dohromady, že vlastně to nebylo o tom, že já jsem něco povídal a kolega tam jenom stál, my jsme právě na sebe interagovali, reagovali a říkali, hráli dohromady, ale já to přisuzuju tomu, že my už spolupracujeme 11. rokem a už jako víme, co jeden od druhého očekávat. Jsme spoluzakladatelé tady toho projektu a vlastně našich všech dalších činností, které děláme. A to nám dalo právě takovou tu sílu v té vnitřní improvizaci, kterou jsme dokázali přetavit potom v to, že to bylo uvěřitelné nejenom pro nás, ale i pro ty diváky a zároveň hlavně i pro ty porotce, kteří to ocenili. Mě tam hodně zaujalo. Já jsem četl, že Senzio v té soutěži zaujal především vysokou mírou kreativity vlastním příběhem a vnitřní dávkou motivace dosáhnout biznisu daleko, nebo dotáhnout biznis daleko. Mě by zajímalo, jak dokáží porci hodnotit vnitřní dávku motivace dosáhnout biznis daleko. Jaký jste z toho měli pocit? Jak tohle to tam jako probíhalo? To nevím, to byste se musel asi zeptat jich, ale my, když jsme to potom nějak si se o tom bavili i s ostatními, i s porotci, se kterými už teďka se s některými velmi dobře znám, protože jsme vlastně v rámci těch výher získali nějaké konzultace, ať už nějaké další služby, které vlastně v tom byly, tak tím, že jsme se potom dál setkávali, tak jsme získali i tu zpětnou vazbu. A zjednodušeně řečeno, jsme pro ně byli uvěřitelní. Jinými slovy, my tím žijeme, my nic nepředstíráme. Jako Majčelo nebo ty naše produkty, tak to jsme my. To, jako když se do toho podíváte, tak nás vidíte a naopak v nás vidíte ty produkty. Takže to je asi jako ta odpověď na tu otázku, že ta uvěřitelnost je dána právě tou energií, kterou do toho dáváme. Teď jste říkal, že to vítězství v té soutěži vám pomohlo, že jste získali i nějaké možnosti konzultace a tak dále. Pomáhá vám to asi, si myslím, i vůbec z hlediska biznesu? Využíváte to nějak marketingově a tak dále? Marketing a PR je jedna věc. To samozřejmě funguje skvěle, protože najednou se o nás začalo psát, začalo se o nás víc mluvit, i když i do té doby jsme si uměli zajistit nějakou pozornost. On ten produkt je totiž zajímavý svým, já nevím, jak to říct, nastavením, když dá se na něj zahrát, vypadá designově zajímavě, je to spojení právě té kreativity s nějakou tou technologií, takže divácky, posluchačsky nebo jakkoliv je zajímavý. Takže to je jako první taková nějaká devíza. A s tím, že teďka mi úplně unikla ta otázka, kterou jsme řešili. Bavili jsme se o tom, jestli vám to vítězství té soutěži pomáhá z hlediska biznesu. Už jsem zpátky, výborně. A právě tady tyhle záležitosti tak nám pomohly i v tom, že se nám otevřely dveře třeba i v rámci těch organizací, které to pořádali, třeba Czech Invest, tak najednou jsme se dostali do sféry nějakých dalších inovačních center, třeba Olomouckého nebo Moravskoslezského kraje a najednou se tam začaly otevírat dveře úplně k dalším možnostem spolupráce, kdy jsme navázali spolupráci s různými konzultanty přes tady ty programy, které nabízí, aniž bychom vlastně my o tom dřív věděli, tak vlastně nám nabídli, že tady tato možnost je a proto jsme ji začali využívat a v podstatě to může kdokoliv, jakákoliv firma. Jenom strašně málo firm o tom ví, že tady tyto možnosti jsou. Takže nás to dostalo právě informačně úplně někam jinam a za to jsem moc rád. Jaká je tedy vlastně současnost značky Majčelo z hlediska, když se dostaneme na tu obchodní stránku věci. Řekněte mi, jak je velká vlastně vaše firma, kolik lidí v ní působí teď? My teďka intenzivně už několik měsíců se snažíme růst, a hlavně personálně, protože je nám jasné, že teď jsme ve fázi, kdy je to ve fázi investic. To znamená, že snažíme se nastavit všechny věci tak, aby nás bylo dostatek, abychom to všechno zvládali ve větší pohodě, protože dlouhodobě se nedá v takovém
nastavení, které my do toho jako spolumajitelé dáváme, tak to nejde dlouhodobě. Takže proto musíme i sami sebe nahrazovat ideálně schopnějšími lidmi a to se nám daří, což je super. A velikostně, abych odpověděl na otázku, tak jsme firma, která má do 10 milionů obratu a aktuálně je nás kolem 12-13 zaměstnanců kmenových a plus dalších 5 až 8 zaměstnanců externích, to znamená nějací lidi, kteří s námi spolupracují na poloviční úvazky tak různě. Takže v podstatě zhruba kolem 20 lidí, kteří s námi spolupracují. Mě by zajímalo, kolik lidí v rámci toho core týmu je potřeba k zajištění té technické stránky, k té samotné výroby? Určitě, ono to bylo vlastně i v rámci těch soutěží, ten tým, právě ten core tým tam zobrazený, je to 6 lidí a když to vyjmenuju konkrétně, tak je to od začátku ten konstruktér, to je ten člověk, který to v počítači navrhne do nějakého 3D modelu. Potom je to člověk, který to dokáže přetransformovat do takového jazyku pro ty tiskárny, aby si ty tiskárny s tím poradily. A odborně se tomu říká slajsování a tím se z toho vytvoří data pro tiskárnu. No a pak z té tiskárny fyzicky ty výtisky a všechny ty věci dohromady tak dává další kolega, který má nejenom, že zručný, co se týká nějakých montážních věcí a podobně, ale zároveň má přesahy právě do elektroniky a velmi, velmi intenzivně pracuje i na těch akustických věcech právě ve spojení s tím dalším kolegou. Takže to jsou zhruba 3 lidi a kolega nebo jakýkoliv v vozovkách, jakýkoliv čelista, teďka se neurazí, ale jinými slovy, aby někdo byl schopný posoudit to z pohledu toho profesionála, takže teďka to zastává kolega Ondra, nicméně už ho teďka čím dál víc nahrazuje právě kolegyňka Blanka, která tady možná třeba i dneska něco zahraje. No a já tam působím jako takový ten manažer, který se to snaží řídit tak, aby to všechno fungovalo v nějakých termínech a v nějakých cashflow, finančních věcech a tak dále. Thank you.
No a jaký je váš business model? Jakým způsobem se snažíte dostávat vaše čela do světa? My už od začátku jsme věděli, že Česká republika je nám malá, jo, že už opravdu je tady omezené množství nějakých hráčů na čelo. A celosvětově jsme si udělali nějaké průzkumy, odhady a vůbec jako jsme nad tím bádali docela dlouhou dobu, že je zhruba 1 000 000 čelistů. A to znamená, poměr čelistů a violončelistů je zhruba 1:6, takže je 6 milionů houslistů, takže vlastně 1 000 000 čelistů je nějaké číslo, které jsme odhadli. A v rámci České republiky tak jsme to odhadli na jednotky desítek tisíc. Takže pořád samozřejmě je to nějaký trh, ale ten celosvětový je mnohem zajímavější. Takže my jsme vlastně na začátku v tom roce 2021 v únoru tak vyšli na ten na trh pomocí crowdfundingové kampaně. A nevím, jestli můžu říkat, na jakém z portálu, na hidit.com, se nám během 45 dnů podařilo vlastně vydělat náš první milion. Říká se, že první milion je nejtěžší, takže ten už máme za sebou. A samozřejmě nám to mělo ukázat, jestli vůbec o to zájem. Takže to nám řeklo, hele, tak něco jste udělali, ty lidi to oceňují, ty lidi to chtějí a teďka se snažíme jít do světa a je to o to složitější trošičku v tom, že my českou mentalitu známe velmi dobře, ale v té zahraniční, tak tam nemáme takové zkušenosti. A právě proto zase se jako slým ústkem dostávám k těm konzultacím, tak je super, že můžeme využívat právě konzultace i tohoto typu a i s agenturou třeba CzechTrade, která nám pomáhá, velmi nám pomohla teďka s organizací a veletrhu, který před 14 dny proběhl v italské Kremoně. Jsme získali spoustu nových kontaktů, spoustu nových zkušeností. Prodejci z několika zemí Evropské unie tak se nám ozvali a v podstatě jsme teďka v kontaktu. Takže je to postupné kroky, postupnými kroky se snažíme dobývat celý svět. A zjišťujete už, ono to samozřejmě asi bude u každé země trochu jiné, ale zjišťujete už, jestli je nějaký významný rozdíl z hlediska postupů nebo z hlediska toho, jakým způsobem ta čela prodávat mezi Českou republikou a dalšími zeměmi? Nějaké první signály v podstatě máme, ale ty pramení ještě z nějakých historických zkušeností třeba mě samotného, když jsem ještě spolupracoval s nějakými jinými firmami. A já vím, že třeba německý trh je značně specifický v tom, že německý zákazník si málo kdy koupí něco, co není od německé firmy, že jsou takový docela hodně nacionální. To znamená, že pokud někdo si založí německou společnost, entitu a klidně to vyrábí v Číně, je to v pohodě. Hmm. Ale jakmile by čínská firma nebo česká nebo jakákoliv jiná chtěla prodávat napřímo, je to o hodně složitější. Takhle to mám nějakým způsobem navnímané já, je možné, že se mýlím, ale právě proto děláme nebo řešíme konzultace právě s těmito agenturami a v následujících dnech, které teďka budou, tak chceme ještě více tady tu aktivitu rozvinout a ty jednotlivé trhy si více ošahat. Vy jste říkal, že celosvětově existuje zhruba 1 000 000 čelistů. Mm-hmm. Budete chtít, aby každý z nich si pořídil jako ten nástroj? To jsou smělé, odvážné plány, ale ano, to je náš cíl. Mě by i zajímalo, vy jste mluvil o tom, že už ve světě byly pokusy, jak vytvořit hudební nástroj na 3D tiskárně. Co může tady ta metoda té výrobní technologie vůbec znamenat v segmentu hudebních nástrojů? Je možné, že výhledově se budou nástroje dělat třeba většinově tímhle způsobem, nebo jak to vidíte? Já si myslím, že tahle technologie právě umožňuje takovou tu krásnou věc, která se stala nám před těmi 2 lety. To znamená, vy ráno máte nápad, přes den ho zpracujete, přes noc se vám vytiskne a druhý den ho máte k dispozici. Jo? A samozřejmě to chce nějakou energii, nějaké znalosti a tak dál. A u nástrojů, které jsou sériově vyráběné, tak samozřejmě pořád bude ta konvenční metoda, kdy se to dělá jako opravdu sériově, tak tam to nevidím až tak moc, ale v segmentu, kde je potřeba nebo kde je požadavek na nějakou výrobu na míru, tak je to opravdu takzvané k nezaplacení, protože vy opravdu jste schopni velmi pružně a velmi rychle reagovat na potřeby toho zákazníka. To u sériové výroby neuděláte. Tam máte 10 000 kusů vyrobených v nějaké formě a přesto nejde vlak a to musíte prodat. Tady si uděláte, co potřebujete za
relativně krátký čas jste schopni vyvinout velmi sofistikovaný nástroj v závislosti na tom, kolik na to máte času a financí a lidí a peněz. A ještě bych to možná rozšířil o to, že třeba se nám už i ozvali výrobci jiných hudebních nástrojů a chtějí s námi spolupracovat, protože my už máme 2 roky zkušeností a tím pádem už nezačínáme na zelené louce, byť je to úplně jiný nástroj, tak jsme schopni teď už se odrazit od něčeho a vlastně začít vyvíjet jakýkoliv nástroj, po kterém je poptávka. To se určitě zeptám taky, ale teď bych ještě rád zůstal tady u tohle toho, protože mě napadlo, že vy sice máte, vyvinuli jste produkt, který svým způsobem je unikátní celosvětově, což by vypadalo, že z hlediska té šance úspěchu na trhu je to vlastně jako skvěle otevřená pozice. Nicméně není tam to, že muzikanti jsou do určité míry konzervativní a budou řada z nich chtít preferovat ty klasické postupy, klasické dřevěné nástroje. Jak tohle to vnímáte? My jsme si to mohli teďka hodně vlastně takzvaně užít v té italské Kremoně. To je pro lidi, kteří se v tom tak nepohybují, včetně mě, do několik málo měsíců zpátky, tak to je meka všech houslařů a v podstatě tam každý druhý byl houslař. A takže my jsme jenom v tom našem, v té naší budově, tam okolo nás, tak to byly vlastně housle a violončela v řádech stovek, tisíců, milionů a i 10 milionů korun. Takže opravdu na vás dýchla taková ta atmosféra toho starého poctivého řemesla a pak si to musí teda jako kdyby do protipólu s tou dnešní dobou, která je taková trochu uspěchaná, je taková, jaká je. A nese sebou právě i to, že ne každý si může dovolit nástroj za 500, 600, 700 tisíc. Proto jsme tady my, proto jsme tady, nebo jsou tady nástroje, které jsou levnější. A právě my se snažíme udělat jako tu alternativu. To znamená, že pokud má někdo nástroj za, už jsem to říkal, za 500 000, tak my jsme schopni za násumně desetinové ceny udělat k jeho kopii, aniž by si musel zvykat na nějaké jiné tvary, ale s tím, že je schopný to poskládat do pouzdra o velikosti třeba houslí, což je poloviční oproti čelu. A stejně jako moje kolegyně, která potřebovala cvičit na hudební nástroj o půlnoci na hotelu, tak si ho vytáhla, poskládala, hodinu cvičila na koncert a nikdo z okolních hostů to nevěděl. Mm-hmm. Takže snažíme se tady tímhle způsobem najít takovou tu díru na trhu. A jak tedy na vás reagují, nebo na vaši nabídku reagují třeba základní umělecké školy a tak dále? Jak se k tomu staví? Je to, jak jste už sám řekl, každý je jiný, to znamená, každý na to reaguje jinak. A záleží na tom, jak moc je inovativní. Mm. Takže my už jsme, si myslím, tady v České republice oslovili řadu inovativních lidí, protože jsme prodali už více než 100 kusů vlastně našeho nástroje, a nejenom tady v republice, ale po celém světě. A to jsou právě ty typy lidí, kteří jdou jako kdyby v našem podobném duchu a jsou ochotni i třeba zariskovat, že tam budou nějaké drobnosti, které třeba nejsou úplně vyladěné, a my se na tom samozřejmě pracujeme. A tím pádem jsou schopni a ochotni tady tímhle způsobem uvažovat. A pak jsou takoví ti konzervativní, pro které je to skoro svatokrádež, že něco takového jsme si dovolili udělat, a teďka to hodně hyperboluju, ale myslím si, že jako vyloženě negativní reakce, tak s těma jsme se nesetkali, že většinou oceňují právě to, že jsme otevřeli nějaké nové téma, nějaký nový směr. A neříkám, že do 5 let tady se všechno bude dělat na 3D tiskárně, ale myslím si, že ten trend tady je. Čím se dostáváme k tomu, co už jste taky zmínil, a to jsou plány do budoucna. Mluvil jste o tom, že vás kontaktovali výrobci hudebních nástrojů, a já mám dojem, že jsem někde četl, že jste už se i pokoušel vyrábět jiný hudební nástroj, snad tuším kontrabas. Je to ano, máme tam prototyp kontrabasu, což vždycky se nás ptají, a teďka trochu odbočím, máte třeba i housle, máte i třeba nějaké flétny a tak. Říkám, mohli bychom mít, ale je to ekonomicky vlastně nevýhodné, jo, protože vlastně v tom sériovém renku je to mnohem levnější na tu výrobu, ale u těch větších nástrojů, právě třeba kontrabas, to je ještě další taky věc, která je docela drahá a objemná, tak vyzkoušeli jsme udělat prototyp a zatím je to ve fázi prototypu. Soustředíme se teďka na naši druhou modelovou řadu, Mychelo Premium, takže abychom mohli vlastně zákazníkům nabídnout to nejlepší, co teďka momentálně umíme. Ta druhá modelová řada bude v čem jiná?
Co přinese nového? Tam je celá řada změn a zásadních. Je tam hlavní jedna z nejdůležitějších, tak je to, že to má karbonový vyhlazený, vlastně vybroušený hmatník, takže ten pocit toho hráče tak už je v podstatě naprosto nerozpoznatelný od klasických nástrojů. A je tam přímo na míru vyvíjený snímač tady v České republice, nová elektronika, a dávají se na to mnohem kvalitnější struny než na tu basicovou, na tu základní řadu. A jsou tam kvalitnější komponenty, vlastně dolaďovače a tak dál. A je tam i jiná konstrukce designová, kdy vlastně pro tu stabilitu toho těla, tak je tam tady, můžu ukázat, ale posluchači to neuvidí, nicméně je tam na boku taková stabilizační část, která pomáhá tomu celkovému té pevnosti toho nástroje. Když to jenom ještě teda doplním, tak když vlastně profesionální hráč si vzal Mitchell Premium do ruky, tak říkal, jo, tak na tohle už si dokážu představit, že bych hrál. Mitchell Basic je pořád ještě jako kdyby nějaký základ pro ty amatéry, ale tady to je už záležitost, která už se blíží tomu použití pro to profesionální koncertování nebo třeba i nějaké ty záležitosti v filharmonii a podobně. Tak jo, děkuji vám za rozhovor, ať se daří, přeju. Taky děkuji. Naše další inspirativní rozhovory zaměřené na různá podnikatelská témata si můžete poslechnout na podcastových platformách Spotify, Google Podcast a Apple Podcast. Videoverze rozhovorů pak najdete na YouTube kanálu Business Info a aktivní jsme i na sociálních sítích.